Je to dobrý. On to nepřejde, má špatné prostorové vidění. Tahle propast je v jeho očích dlouhá 1000 mil. Není zrovna z těch nejlepších atletů pan Tyrannosaurus Rex. Vidíte? Odchází bezmocně pryč. Ačkoliv se to nezdá, jeho mozek má velikost vlašského oříšku. Sice má velmi dobře vyvinutý čich, ale zrak, sluch a ostatní vyšší funkce jsou přizpůsobeny jeho miniaturní lebce. Zapomeňte na hlupáčky Poláky. Tyrannosaurus Rex je na tom ještě mnohem hůř, čáko. Dobrý vtip.